Je to tak, tady já si myslím, že je důležité si uvědomit, že během posledních 20 let se svět změnil více než během předchozích 5000. A to je, že se dostala západní civilizace, a nejenom západní do naprosto nepřirozené polohy, která víceméně je kombinací nevídané prosperity a míru, poněvadž vlastně naše dějiny, dějiny homo sapiens jako takového jsou takový, že od rána do večera 365 dní vlastně čelíte hrozbě, která vás může okamžitě zlikvidovat. Ať je to nukleární studená válka, studený zbraně, nebo něco takového, nebo mor, nebo něco takového. A vlastně lidi, kteřím je 30, 40, tohle to vůbec neznají. Vedle toho je tady obrovský nárůst prosperity a technologie. Druhá kreditní karta, třetí auto, čtvrtá dovolená. My jsme žili proto, ať jsme byli v Americe nebo tady, že jednou za rok jsme někam jeli třeba na Šumavu, anebo v našem případě na pobřeží, anebo na kanadské hranice, a tam jsme si užili týden. Tečka, konec. Nikomu to nevadilo, že jo. Dneska ty parametry jsou jiný a je to samozřejmě spojený s digitalizací, která naprosto ničí lidstvo, co se týče mezilidské komunikace, která vlastně bere ten prostor, že lidi jsou nuceni mezi sebou se přímo bavit, poněvadž nemají těch 50 tisíc SMS denně, který jsou o ničem a teda. Takže z pohledu neurologie lidský organismus pořád potřebuje nějakou identitu, nějakou společnost, nějaký klán, který optimálně je kolem těch 100-120 lidí. A když ho nemá, tak roste nervozita, která roste paradoxně uprostřed toho blaha, který máme. Takže tohle to považuji jako za takový ten hlavní faktor, který se týká nás všech. Takže dá se říct taková tak klasická politika, sociopolitika, ta machiavelská a pak i ta postválečná nebo meziválečná, už vlastně není relevantní, poněvadž teď se vlastně mění neuroevoluční poloha lidí. Mění se doslova jejich mozek, mění se způsob priorita komunikace, který je velice vážný a velice ohrožující. Takže to je taková ta širší otázka doby nebo širší bod, na který já teď upozorňuju a kterým se zabývám nejenom já. Samozřejmě už je to 15-20 let, když už se o tom mluví, ale z neurologického pohledu je to velice alarmující. A jak byste to popsal? Je to jako víc třeba reaktivní, řekněme, ta politika, nebo já nevím, jak si mám tu změnu u člověka představit? Ta politika víceméně vždycky byla reaktivní za prvé, poněvadž kdyby dneska se postavil politik na židli a řekl, hlejte se dámy a pánové, to, co tady zaznělo, svým způsobem je docela pravda, poněvadž vlastně měli bychom se bavit o redistribuci. Měli bychom přestat chtít vyrábět víc a uvědomit si, že vlastně, když vezmeme všechno, co máme a dělíme to počtem lidí, tak vlastně máme toho víc než dost. Akorát je to kontrolováno špatně a je to ne vždy na správném místě a je tady určitá deformace principu práce a sociální zodpovědnosti. Tak já to všechno chci zastavit a chci se bavit o tom, co je pro nás skutečně důležitý a co tvoří štěstí. Tu větu by nikdy nedořek. Jo, to prostě je naprosto nezvolitelné. Jo. Takže samozřejmě Babiš nám to dal a on nám to dá, poněvadž to chceme, že my potřebujeme tu řepu a všem bylo líp. A není, jo, a takhle to prostě vždycky bylo. Že? Tak to je vždycky ten démos, že? To, co ten chce, ten lid, že jo? Versus to, co asi by bylo možná správně, protože ten lid se dá jednoduše ovlivnit. Jenže problém je, že když se podíváte na různý mezinárodní indicie a průzkumy, tak zaprvé hloupneme. IQ se přestal zvyšovat, abych byl férový, tak ten Flynnův efekt možná dosáhl svůj maximum, ale vlastně už to nejde nahoru, jde to spíš na plato, anebo jde to dolů. Za druhý, výsledky všech
standardizovaných testů na univerzity, gymnázium a všecko rok co rok klesají. Stejný učitelé, stejný kurikulum, ale prostě jde to dolů, dolů. Hmm. Ale to nejpodstatnější, hlavně u generace 13 až 21, je, že 50 až 70% z nich trpí úzkostí a depresí. Že počet sebevražd se 6x znásobil v této věkové kategorii. Ty mladé lidi jsou skutečně bezradní, oni nejsou šťastní, nemají žádnou orientaci. Hmm. Proč? Poněvadž jim rodiče dali jim digitální technologii jako panacea, jako tady máš chytrý mobil, bav se s tím. Hmm. A ty rodiče si rozhodli, že budou prostě honit tu třetí dovolenou, tu čtvrtou kreditní kartu a zapomněli na to, že jsou tady jenom kvůli jedné věci. Mít děti, vychovat je a pak jít stranou. Lavě, teďka neberte mikrák, ani ty vitamíny, jenom prostě to na mě zaměř a uvidíme, jak to bude fungovat. Jasný, tak jo, ale akce... Lidi, já fakt nejsem žádný youtuber na to, abych vám tady říkal, že máte tohleto video lajkovat anebo odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct jako dospělý člověk. Protože pokud na ty dvě tlačítka nekliknete, tak YouTube, Stream.cz, sociální sítě a veškerý podcastový platformy, Lavi na mě, veškerý podcastový platformy nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo, a pokud se vám to nelíbilo, tak se aspoň podívejte na náš web aroha.cz, kde prodáváme ty nejlepší a nejkvalitnější vitamíny, které se u nás dají sehnat. Jo, a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vošklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. Lavě, to bylo asi dobrý, ne? To už můžeme brát. Ale skvělý, dobrý. Jo, nebo ještě něco? Mrtí tam.